Prosím, bez bazaru. Týska, dobrý den, tak právě jsem zaparkoval před bytem. Super. Už vás vidím, tak já jdu k vám, jo? Super, díky, tak zatím naschle. No, naschledanou. Dobrý den, Vaněk. Dobrý den. Já ho zdravím. Takže, dělte to máte hotový a potom vám pošlu SMSku. Paráda. Mějte se. Tak jo, zatím naschle. Pane Vaněk, to je lepší než myčka. To jsem rád a doufám, že naše služby bude tak vydat i dál.